Jako obyčejní lidé řešíme své každodenní životy. Soustředíme se na ně. A jako lidé opakujeme stále stejné chyby. Pořád a pořád dokola. Lidé se nemění. Možná, že v průměru získáváme stále vyšší množství informací a stáváme se každou generací vzdělanějšími. Možná. Ale rodíme se čistí. Jediná evolucí nahraná informace v naší DNA je biologická. Nerodíme se vzdělaní. Ne. Miminko před 1000 lety se od dnešního miminka lišilo jen velmi nepatrně. Naše civilizace se ale od té doby posunula do úplně jiné dimenze. Jak? Naše evoluce je zachycená ve 2 věcech. Za prvé v kolektivním vědomí lidstva. Za druhé v našich institucích. Kolektivní vědomí je stav společnosti, ve kterém jsou zachyceny tisíce a miliony zkušeností a ponaučení. Vzájemnou komunikací si pak tyto informace předáváme, ukládáme je na papír či paměťové disky a tím udržujeme v oběhu takové informace, jakože upalování lidí zaživa není legitimní způsob boje proti čarodějnicím. Naše instituce jsou na druhou stranu samotným stělesněním našeho kolektivního vědomí. V jejich pravidlech a postupech jsou zakotveny právě ty věci, jenž mají zabránit tomu, abychom opakovali stále stejné chyby. Proč? Protože kolektivní vědomí je nedokonalé. Je tak nedokonalé, že i přes technologický pokrok jsme stále schopni padnout do hrsti manipulátorům či ideologům a začít si ubližovat. I přes silný nános společenského bahna jsme uvnitř stále jenom zvířata. A schopnou manipulací a vystrašením se zase jako zvířata začneme chovat. A zvíře zabíjí. Nejdůležitějšími institucemi ze všech jsou naše ústava a deklarace lidských práv a svobod. Tyto 2 instituce leží nad vším ostatním a eliminují nejzásadnější chyby, jenž lidstvo v průběhu svého vývoje zažilo. Až pod ústavou, založenou na lidských právech, vznikají další tisíce institucí blíže zaměřených na klíčové součásti naší společnosti. Díky institucím a kolektivnímu vědomí se nově narozené dítě stane plnohodnotným členem moderní společnosti. Ale s každým narozeným dítětem v době míru mizí z kolektivního vědomí vzpomínky na doby války. S každou další generací mizí záblesky obrazů hladové rodiny. Mizí opatrnost, obezřetnost a vděk za hojnost a svobodu. A jak umírají pamětníci, snaží se jejich zkušenosti předkládat jejich potomci, ale jejich příběhy už nejsou brány tak vážně a nakonec jsou relativizováni a z prostoru vytlačeni. Proč bych se učil o utrpení, když žiji v míru? Proč bych se učil o hladu, když žiji v hojnosti? A po pár generacích se kolektivní vědomí vrací do stavu naivity a dětinského nerozumu. Mír je samozřejmost, jídlo je samozřejmost, práce je samozřejmost. A zbraně? Zbraně mají jenom blázni. Jenom instituce jsou proti zubu času alespoň částečně odolné. Jenom oni dokáží zpomalit degeneraci našich myslí. A my ve 21. století budeme své instituce potřebovat. Jenže naše instituce jsou také nedokonalé. A jsou nedokonalé v několika zásadních ohledech. Ve 20. století prošla společnost obrovským ponaučením především v pohledu nerovnosti mezi lidmi. Nacistické Německo, které vedlo otevřenou válku na premisách rasové nadřazenosti, bylo poraženo. Krev, jenž byla prolita, zajistila, že naše kolektivní vědomí i instituce reagují na jakýkoliv projev rasové nesnášenlivosti či nadřazenosti okamžitě. Jako umírněný pravičák nemohu schválit žádný projev pravicového extremismu. Nepotřebuji k tomu ani zákonný zákaz jeho propagace. Jednoduše to vím. Společnost nácky zamítá, potlačuje, vytěsňuje. Jenže vývoj na druhé straně spektra proběhl zcela odlišně. Bolševíci bojovali především proti svým lidem. Komunisté se nikdy neodvážili vstoupit do otevřené války proti demokratům venku. Místo toho se zaměřili na nepřátele vnitřního. Zabili nepopsatelné množství lidí, jejich ideologie jim přikazovala smrt každému, kdo by se jen odvážil mít jiný názor. A nakonec svou vlastní neschopností se také rozpadli. Nejhorší diktatura v moderních dějinách neskončila slavným vítězstvím, ale poklidným úpadkem. Krev nebyla nikdy pomstěna a mezi lidmi byl jen velmi slabý tlak na to, aby tato ideologie byla zavedena natvrdo do našich institucí, stejně jako byli nacisté. A tak jsme po 30 let potlačovali komunismus především díky našemu kolektivnímu vědomí. Nikdy jsme nepřinutili větší instituce, aby pro příští generace zavedly pojistky proti té nejškodlivější ideologii. Diktatura proletariátu, tedy masová vražda schopných a svobodných lidí, je stále reálnou hrozbou západní civilizace. A komunisté, stejně jako naše instituce, procházejí evolucí. Procházejí evolucí, protože mohou. Tvor, který není vyhuben, se přizpůsobuje. Zatímco první vlna komunistické revoluce byla nastolena proti soukromému majetku na základě vykořisťování, abych to řekl přesněji, jako důvod, proč mohla elitní vrstva bolševíků porušovat lidská práva, uváděla to, že vlastnění majetku vede k vykořisťování dělnické třídy. Elitní bolševíci ale stále chtějí moc. Žijí mezi námi a společnost již útok na osobní vlastnictví odmítá. A tak přichází druhá vlna.
Druhá vlna, která se hřála na našich prsou, se právě probouzí. Jde na to z druhé strany. Její premisou je napadnutí presumpce neviny. Presumpce neviny, která je zakotvena v naší nejvyšší instituci, listině základních práv a svobod. A vina se ukazuje být tak dokonalým nástrojem pro prosazování diktatury, že se pod ní otřásá i samotná pověstná americká svoboda. Zatímco červenou barvu a omezení práv na osobní majetek mohl každý Američan jasně rozpoznat už z dálky, bolševiky bez barvy a s presumpcí viny už poznáte těžko. Jenže v Americe se proti tomu okamžitě zvedla obrovská vlna odporu. Akce vyvolala reakci, jejímž výsledkem je aktuální prezident Donald Trump. O tom, zda je to dobré či špatné, si rozhodněte sami. O tom toto video není. Problém je, že tato vlna právě dorazila k nám. Komunismus má v Evropě celkově mnohem živnější půdu. Jsme sociální státy a jsme zvyklí na to, že stát reguluje takřka vše. Není pro nás vůbec jednoduché rozeznat, kdy už se vracíme do diktatury a kde je regulace ještě přijatelná. Co to vlastně přichází? Cože je ta presumpce viny? Vítejte ve světě, kde k vám bude v příštích letech přistupováno na základě toho, jak jste se narodili a nebude brán ohled na to, jaký jste. Extrémní levice přichází se systémem, který obrací již vyřešené problémy rasismu, xenofobie či sexismu na ruby a používá je jako zbraň. Žijeme v zemi, kde si může každý dělat, co chce. Žijeme v zemi, kde nikdo nesmí brát ohled na vaše pohlaví, sexuální orientaci či náboženské vyznání a už vůbec ne na vaši rasu. Žijeme v zemi, kde nikdo nemůže nárokovat váš majetek. Ale ve chvíli, kdy narušíte presumpci neviny, jste vinni. Budete označeni za sexistu, protože jste muž. Budete označeni za rasistu, protože jste bílí. Budete označeni za xenofoba, protože jste křesťan. A tento koncept viny bez činu má nedozírné následky. Budete označeni za zloděje, jenom protože vás za něj někdo označí. Bude vám odepřen přístup ke službám, protože na základě presumpce viny je pravděpodobné, že jako bílý člověk jste rasista. Bude porušena vaše svoboda slova, protože byste mohl říkat něco, co by mohlo být škodlivé. Dovolte, abych byl konkrétní. Budu smazán, protože bych mohl krást obsah. To už se mi stalo. Budete vyhozeni ze školy, protože řeknete biologický fakt. Bude vám odebrán nůž, protože byste mohli někoho píchnout. Budou vám ze stejného důvodu také zadrženy zbraně. Nebudete zaměstnáni, protože jste muž a je třeba naplnit kvóty ženami. Jste xenofob a rasista, pokud nesouhlasíte s pohybem ilegálních osob na vašem území. Jste popíratelem klimatické krize, pokud se budete vědeckým přístupem snažit najít pravdu o globálním oteplování. Vině se nejde vyhnout, je nekonečná. Když se vyhnete vině za pohlaví, bude vám vpálena barva kůže. Komunisté si nikdy nebrali servítky s tím, kdo všechno je nepřítelem. Nakonec vyvraždili i obyčejné sedláky. Nakonec bude každá odlišnost potlačena. Chytří budou nuceni vzdělávat se s hloupými, aby se nemohli odlišit a nemohli být snad více produktivní. Hezké hubené ženy jsou vytlačovány z prostoru, jejich vina krásy již byla potlačena například ve formulích či reklamách. Extrémní levice normalizuje. Normalizuje krásu na průměrnou šeť, vzdělání na průměrnou hloupost. Trestá úspěšné a zvýhodňuje neschopné. Místo známek dostanete slovní ohodnocení, jako jsem dostával já, než mě od té progresivistky dostali rodiči na Gimpl. Gimply zmizí. Inkluze zničí jedinečnost. Osobní odpovědnost za činy bude nahrazena kolektivní vinou. Tím nejsmutnějším následkem presumpce viny je ale humor. Humor je nepřítelem každé diktatury a tak platí zlaté pravidlo. Když chcete zjistit, kdo je vaším pánem, zamyslete se nad tím, z koho si nemůžete dělat srandu. Cokoliv, co vás baví, co vám chutná a kde se cítíte svobodní, bude postupně omezeno. Protože i ta kráva prdí a proto nás sluníčko více hřeje. I ten cukr potřebuje třtinu a ten vtip by mohl někomu způsobit psychickou újmu. To auto by mohlo někoho přejet, ten nůž... Nebudu to rozvádět. Puritánství je nástrojem totality. Vždy bylo. Vždy bude. A normalizace je o posouvání normy. Lidé, kteří se narodili do komunistické totality, již brali jako normu, že když si budou hlasitě otevírat hubu proti systému, budou vyřazeni ze školy či nepojedou na dovolenou k moři. Co se děje teď? My jsme uprostřed normalizace našeho systému. A teď bojujeme o to, do čeho se narodí generace další. Bude za pár let normou, že se za rasistický vtip vyhazuje ze školy? Bude normou, že za biologický fakt o existenci dvou pohlaví bude někomu vymazána digitální identita? A především jsme dostatečně dospělými lidmi, abychom dokázali vidět, kam až tato normalizace vede. Soukromý majetek a svoboda slova jsou dobře chráněny našimi institucemi. Jsou dobře chráněny, protože se naše instituce obrnily proti znárodňování na základě zkušenosti z minulého režimu. Státní moc tedy nemůže jednoduše omezit tyto svobody. Druhá vlna extrémní levice ale našla cestu. A tak dochází k aplikaci totalitních nařízení právě tím, že Evropská unie nařizuje korporacím, aby totalitní metody uplatňovaly za ní. Jsme teprve na začátku.
Nějaké blokování na Facebooku či YouTube pro presumpci krádeže či xenofobie jsou jen směšnými prstíčky, kterým si jezinky snaží vynutit otevření dveří. Jakmile přijmeme premisu, že státní moc může nutit podnikatelské subjekty k presumpci viny, vítejte do totality digitálního věku. Váš operační systém v počítači, váš telefon, vaše SIM karta, telefonní hovory, SMS, váš bankovní účet, váš e-mail, vše jsou naprosto klíčové nástroje, které potřebujete ke svobodnému životu, mezilidské komunikaci, práci a spolupráci s úřady. A vše je v rukou soukromých společností. Já nehodlám vysvětlovat svým dětem, aby si nepsali sprosté SMSky, protože by mohly být vyhozeny ze školy. Nebudu přihlížet vzniku nahrávacích filtrů, které nejdříve prověří, zda můj obsah není škodlivý, než ho pustí mezi lidi. Vyměnit kus svobody za vidinu vyššího bezpečí je možné pouze ve výjimečných případech. A tím případem je pouze fyzické nebezpečí. Nikdy nesmíme dovolit, aby byla omezována svoboda na základě jednotlivých případů. Nikdy nesmíme dovolit, abychom omezovali svobodu jenom preventivně. Stejně jako si nenecháme diktovat zákaz vycházení jenom proto, že by se nám snad mohlo venku něco stát, tak si nenecháme diktovat omezení svobody slova jen proto, že by se snad ta slova někomu nemusela líbit. Existuje důvod, proč vedení firmy Apple odmítlo FBI pomoci prolomit šifrování jejich telefonů. Protože by sice pomohli s vyřešením jednoho případu, ale navždy by dovolili FBI sledovat všechny jejich telefony. Svoboda je cennější než bezpečí. Vždy byla a vždy bude. A pokaždé, když si ji necháme kousek vzít, už tuto svobodu pravděpodobně nikdy ve svém životě neuvidíme. Problémem není jen samotný levicový extremismus. Akce vyvolává reakci. A tak se pod tlakem levice formuje a vyvíjí i extrémní pravice. A čím více bude mlčící většina nechávat oba tábory, aby dostávali ve veřejném prostoru místo, tím blíže budeme konfliktu. A tak hledám mlčící většinu, hledám lidi z umírněné levice i pravice a snažím se vytvořit místo, kde si můžeme klidně nadávat, můžeme si dělat srandu černou, že by mohla sbírat bavlnu, kde si jíme a děláme, co chceme a politika je pro nás takový zábavnější fotbal. Protože už si pro nás chodí, jednoho po druhém nás omezují, limitují naše jedinečné stránky. A místo naší jedinečnosti posilují normalizované nadnárodní korporace, mluvu omezují politickou korektností a talent zabíjí nucením k průměrnosti. Každý z nás je naprosto jedinečný. Jestli každý máme unikátní otisk prstů, pak naše mozky jsou z jiného vesmíru. Rovní jsme si pouze před zákonem, všude jinde jsme odlišní. Každý, kdo nás nutí k tomu být stejnými, je nepřítel svobodného ducha. Každý, kdo mi nutí, jaká mám používat slova. Každý, kdo mi říká, co mám jíst, pít či kouřit. Každý, kdo pod presumpcí viny zakazuje zábavu, tihle všichni jsou nepřáteli svobody. Odmítejme aktivně extremismus ze všech stran. Udržujme kolektivní vědomí a braňme naše instituce. Budeme je potřebovat. Mějte se, bratříček.